Kralupy nad Vltavou se brzy zařadí mezi města, kde bude možné navštěvovat šermířský kroužek. Dobrý den. Masku a jde se na to. Jo? Sportovní šerm patří mezi olympijské sporty. Jeho historie sahá až do 16. století. Kdokoliv z vás, kdo by měl zájem se šerm naučit, se může přihlásit do nově vznikajícího oddílu. Myšlenka není zaměřená čistě jenom na ty sportovce, kteří by se tomu sportu chtěli věnovat profesionálně, ale i na širokou veřejnost, vlastně pro každého, kdo by se takovýhle sport chtěl zkusit, ať už má či nemá nějaký závodní nebo sportovní ambice. Je to samozřejmě i vhodné i pro budoucí lidi, kteří by se chtěli věnovat třeba tomu scénickému divadelnímu šermu, tak ty základy jsou prostě stejný, ale je to opravdu pro širokou veřejnost. Takže si myslím, že do prázdnin spíš stihneme pár takových workshopů nebo určitou propagaci, jo, a asi ten ostrý start bychom nechali až na to září s začátkem školního roku, kde už budou jisté i prostory, a o těch prázdninách, pokud by z řad menších i dospělých měl někdo zájem, tak už by se to v podstatě taky dalo pomalu rozjet. Jo, samozřejmě budeme nabízet i individuální školy, kdyby se chtěl někdo jenom opravdu naučit tu zbraň, takže tak samozřejmě ta možnost tady taky bude. Šermu se může věnovat kdokoliv a začít v jakémkoliv věku. Je stanovena pouze dolní hranice, a to minimálně 10 let věku. Na první tréninky budete potřebovat pouze tyto tři věci. Odvahu, chuť to zkusit a dobrý boty, no na začátek to úplně stačí. Co je na tomto sportu nejhezčí a naopak nejtěžší? Nejtěžší je asi, že mě hodně bolí ruce i nohy, a nejhezčí je, že mě to baví. Že to dělám ráda. Nejhezčí je na šermu to, že si pod tím oblekem můžu představit někoho jiného, koho třeba nemám ráda, takže ho můžu propíchnout. A nejtěžší je na šermu naučit se všechny ty postavení a poloha ruky a takovéhle věci, že jako je to těžký si to zapamatovat. V šermu se používají tři druhy zbraní, fleret, kort a šavle, přičemž kralupský oddíl může nabídnout trénink se všemi třemi. Během pár dnů budou znovu spuštěny stránky šermkralupy.cz a to se jmenuje Šermkralupy na facebookových stránkách, a jinak, jelikož nás bude zaštiťovat TJ Bohemians Praha, byť budeme jako Šermkralupy, tak samozřejmě i na stránkách Bohemians, které zní šerm.cz. Jak bude do vašeho projektu zapojen pětibojař David Svoboda? No, určitě zatím je pro mě, nebo pro ten vznikající oddíl, morální podporou, a určitě, když bude moc přijet, tak se domluvíme a přijede. Hlavní náplní olympionika Davida Svobody zůstane v Kralupech nadále trénink dětí v oddílu moderního pětiboje. Proč si vybral právě Kralupy? No tak já jsem součástí velkolepého plánu českého rozvoje českého pětiboje, a jako začínající trenér tak jsem dostal příležitost účastnit se na přípravě hned několika různých klubů, respektive dětí a mladých pětibojařů z několika různých klubů, tak jsem do toho šel, no a Kralupy jsou jedním z těch oddílů. Jste levák, takových šermířů není mnoho. Přináší vám to nějakou výhodu v souboji s pravákem? Zkušený šermíři tvrdí, že nezáleží na tom, jestli šermujete s levákem nebo s pravákem, že to je v podstatě to samý. Je to určitě psychologická výhoda, protože leváků je pořád mnohem míň než praváků, ale nic víc v tom nebude. No a u začátečníků nebo u méně pokročilých šermířů, tak samozřejmě to hraje větší roli, protože ta technika se musí malinko přizpůsobit. Ať jste tedy levák či pravák, žena či muž, dítě nebo dospělý, přijďte si šerm vyzkoušet. Možná tomuto elegantnímu a přesto na techniku náročnému sportu propadnete. Pro Kralupské televizní zpravodajství Radka Holeštová.